Imagine this is a cancer patient after surgical removal of a thyroid tumour. She took a dose of therapeutic radioiodine 131 a few hours ago. It naturally binds to the remnants of the removed tissue. Its radioactivity will reveal the parts of the tumour that the scalpel missed. Terapeutická aplikace radiofarmak, to je vlastně záměrná inkorporace radioaktivní látky do lidského těla. Potřebujeme eliminovat veškeré pooperační zbytky, abychom zabránili případné další recidivě. The patient is currently undergoing an examination using the classic gamma camera. This is one of the most sophisticated machines for detecting the remnants of a removed thyroid gland. Devices of this type are commonly used in hospitals around the world. However, they have their limitations. Jsou v tom, že už fyzikálně není schopný ten přístroj mít takové dobré rozlišení pro iod 131, který u těch karcinomů štítné žlázy zrovna aplikujeme. In the future, a newly developed robot with a gamma camera that uses Compton scattering for imaging could help map the effect of iodine and its detailed distribution in the body even more accurately. By measuring radioactivity, it can locate the iodine substance exactly and, over time, measure the changes of the cancer tumour. The prototype device, called ThyroPix, was developed as part of a project of the same name funded by the Technology Agency of the Czech Republic. Ta přítomnost toho kolaborativního robotického ramene je zcela zásadní pro tento zobrazovací systém, protože v kombinaci toho kolaborativního ramene spolu s tou vyšetřovací jednotkou, kde jsou umístěné ty detektory, máme takový malý prvek, který vlastně může najet až přímo k té zobrazované oblasti a až těsné blízkosti proskerovat právě ten objekt zájmu. V té oblasti krku získáme informaci o hloubce uložení, zpřesníme si objem a opravdu můžeme snímat pacienty těsně po terapeutické aplikaci, což gamma kamera klasická umí, ale má tam svou limitaci. The development of the prototype and the related experiments involved scientists and doctors from Motol University Hospital, the Charles University First Faculty of Medicine, the Czech Metrology Institute and the Czech company Radiolytica. U nás probíhalo testování kamery a některých komponentů na fantomech a také na zvířecích modelech. Velmi důležité je, že toto zařízení využívá nové detektory, takzvané pixelové detektory, které umožňují zobrazování v režimu Comptonovy kamery, což nám přináší velkou výhodu ve velmi širokém zorném poli a také s vysokou senzitivitou oproti klasické gamma kameře. Naším cílem je více personalizovat, individualizovat ty hospitalizace a právě pacientům ty snímky opakovat i v čase. Pokud by ThyroPix zvládl snímky v řádu minut, uvolníme kapacitu tady tomu přístroji, který bude dělat pouze třeba celotělové snímky, takže si zlepšíme propustnost tady tím přístrojem. Scientists have tested the ThyroPix by using this model called Elvis. It was developed at the Czech Metrology Institute. A precisely calibrated radioactive source, including iodine 131, can be placed in each of these inserts. Ta vložka se jednoduše zasune do té části hrdla a tuto část pak zasuneme do fantomu a máme vlastně připraveného simulovaného pacienta. The 4-year project, funded by the Technology Agency of the Czech Republic's TREND program, has produced not only a prototype of the device, but also advanced software for both planar and three-dimensional data reconstruction. Zde můžete vidět už po té řezi tím snímaným objektem, tedy štítnou žlázou nebo zbytky štítné žlázy. Je to distribuce té radioaktivní látky v té štítné žláze. A key advantage of this solution is also mobility. The ThyroPix device can be placed directly in the patient's room. Určitě by byl výhodný pro zobrazování pacientů, kteří jsou třeba špatně mobilní, jsou po operaci, nemusí se transportovat do speciální zobrazovací místnosti na velký zobrazovací přístroj. Ten pacient zůstává v tom prostoru, kde vlastně je a tím pádem nemusí běhat kolem a v podstatě nešíří tu radioaktivitu.
This exciting innovation is not yet ready for clinical use. The head of the gamma camera needs to be modified to be placed even closer to the patient's neck. There are also plans to further improve the software so that the device can eventually undergo clinical trials on human participants. Určitě bude vyžadovat ještě další úpravy a testování. My bychom nejraději toto celé řešení předali někomu, kdo už má zkušenosti s vývojem zdravotnických prostředků, má zkušenosti s certifikačním procesem. The goal is to take a promising prototype to the next stage of development so that it can be marketed and placed in the cancer care departments of hospitals to be of great benefit to clinicians and patients. Therefore, the authors are now reaching out to secure a suitable partner.